Přátelé, možná přijde den, kdy odvaha lidí selže. Kdy opustíme přátele a zpřetrháme všechny svazky. Ale dnes to nebude. Hodina vlků a roztříštěných štítů, kdy se svět lidí zhroutí. Ale dnes to nebude. Bude to zítra. Protože zítra máme poslední zvonění a bude to peklo. Takže ráno se všichni vemte sváteční oblečení, protože schytáte velkou dávku octu, vody a ostatních věcí. A připravte si spoustu drobáků. A můžete se těšit na věci, jako je například skvělá pizza, nebo líbací kabinka s Vítou Háčkem, anebo zlatý hřeb dražba Honzy Voleského. Těšíme se na vás! Spartans! What is your profession? See, old friend, I brought more soldiers than you did.